8 hodin v bytě čekat na pánička není in, ale s tím se už musí počítat a tak se nedivím. Když se smeknu na hromádce, kterou nevidím, nikomu nekřivdím, pes je bezva. Kdykoliv zažvu a port přinese mi 4 eura, je to hvězda. Jeho chlupy zářejí, jako kdyby byly z fosforu pod vlivem světla. Hlavně sedačka, celkem makačka. Zakrujte bod zase a dejte packy na hlavu. Kakejte do trávu, vždyť svět nepatří lidem. Nechoďte po trase a utrhněte odvahu. Skákejte po světě, než ho lidi zničej. Pes umí léčit, pes cítí nemoc. Přines mi teploměr, když jsem chodit nemohl. Občas je to lenoch, a proč by nemohl, jenom lidi pořád honěj ego, je to nemoc. Pes není emo, cítí opravdovou bolest, aniž by si musel žiletkou uříznout tělo. Chtělo by to trochu víc náladu skvělou, pochopit, že život není pod psa, ale je jeho. Podrpni ho za uchem a dej mu jméno. Respektuju všechny psy a lidi, co držej za jedno péro. Mám svý krédo, dokud mám chlupatý podpaží, tak patřím mezi zvířata, ty méďo. Zakrujte ho zase a dejte packy na hlavu. Kakejte na trávu, vždyť svět nepatří lidem. Nechoďte po trase a utrhněte odvahu. Skákejte po světě, než ho lidi zničej. Zakrujte ho zase a dejte packy na hlavu. Kakejte na trávu, vždyť svět nepatří lidem. Nechoďte po trase a utrhněte odvahu. Skákejte po světě, než ho lidi zničej. Tady ten pejsek má svátek a kočička narozeniny. Vzal kočičku a vytřel celou podlahu kočičkou. Takovýhle dort jsme jak živy nejedli. Tak chlapi, zakrujte ocasem a dejte packy nahoru, je tady MC Gay. Čauky. Pěkný, čauky, pěkný kostým jsme teďka viděli v tom videoklipu Pejsek, no. Takže já si myslím, že asi všem je jasný, jak to máš. Celý to album, o který jsi mluvil, bude jakoby v tomhletom stylu, že to bude recese, legrace. No jako ono tam je recese a legrace, ale v každý té legraci je jako kropet vážnosti. Něco jsi tam schoval. Jako každopádně tam jsou odkazy prostě na běžné věci, ale jsou zabalený a mně přijde jako, že ty rapeři nemají o čem psát, nebo že by měli psát jako víc příběhy. To jsou prostě témata, které se ti furt opakují, jenom jsou jinak jako podaný. Ale 100krát pěknější by bylo, kdyby někdo rapoval o tom, jak se mu udělala díra v ponožce, nechala ho tu kvůli tomu holka. On si šel koupit nový kolo, aby z toho měl radost, jako jel na tom kole, narazil do jabka. Spadlo na něj jabko. Pokládám, že to je nějaký tvůj další text. Začal věřit v Boha, protože si uvědomil odkaz jako na Adama, na jabko a ne, srovně na blbost. Ne, teď jsem jako řekl, taky blbej ne, já to příklad, chápu, rozumím, jako ale prostě dá se vymyslet jako strašně moc příběhů, jo. Neříkám, že já tam mám extra příběhy, ale dá se to pojmout jinak, jo. Dobře, ale takže se vrátím zpátky k té otázce, jestli to album se ponese celý v tomhletom stylu, jakoby v takovéhle legraci, anebo... Jako na půl, tam je, budu tam jako koketovat s trapností trošku. Jakože ty tracky jsou napůl trapný, napůl vtipný, napůl dobrý, napůl špatný, jo. Jako jo, bude to v tomhle stylu, no. Některé pecky budou tvrdší, některé budou měkčí. Jestli se dáte frýmový vohos. Z půjčovny. To je z půjčovny dokonce. No. My máme maltézáka doma totiž. Budeš muset vyprat, ale ty vole trošku. Bylo vypraný. Jo. tak já jsem v tom obleku nebyl jenom tady, že jo. Já jsem předtím byl teďka. Ty v tom chodíš jako normálně? No. Třeba metru? V parku většinou. V parku se většinou, nehoní tě tam, že nemáš košík, ale... Já je honím. Jo, ty je honíš, no tak ty vole, takovýhle dobytek. Dobře, takže aby jsme to shrnuli, my jsme vlastně vůbec ještě neřekli, máš nějaký své stránky nebo jenom na tom Everydays, na který jsi odkazoval? Hele, přes Everydays se dostaneš na stránky všech zúčastněných. A já mám stránky myspace.com/Action Day Crew, což je takový jako hůře zapamatovatelný, takže spíš přes ten Everydays jako. Jinak mám samozřejmě jako Benzone a takové věci, ale to Everydays je jako takový... A nemáš ještě teďka potřebu, i když teda jsi jakoby pod Everydays, tak nemáš potřebu se přihlásit do nějaký soutěže, když se tak začíná? Zasoutěžit si zdravě? Ne, asi ne, jako... Já si myslím, že i bez té oficiální soutěže to je taková soutěž, jako tady v Čechách, se ty lidi předhánějí a zbytečně na sebe štěkají a to je taky jedna z těch věcí, co mě vadí jako na tom rapu. Taková ta zbytečná agrese prostě a to je celkově, myslím, mi přijde ten český národ takový zbytečně agresivní a zlej, jo. Kvůli blbostem prostě, jo. Tak to je, no. Jo, a mě to strašně vadí, jo. Tak proto udělám radši blbej track, který je jakoby o ničem
ale o ničem, takže ti říká, že je o ničem. Jasně. Než track, který... Prostě legrace, aby se lidi aspoň pobavili a nečuměli na to. Tak oni se jako nepobaví třeba. Já věřím, že strašně moc lidí jako řekne, že to je špatný a trapný, což možná i je, jo. Proč si to myslíš, ale že oni si to myslí? No to si nemyslím, já to vidím, jako. Jakože lidi ti normálně jako říkají, hele, já jsem viděl ten videoklip a to je šílený. Tak někdo to řekl třeba. Jo. Ale tak celkově to vidíš, jako když sleduješ reakce na rapové věci v Čechách, tak vždycky to je takový, Jo, to že bylo, nečekáš, jako, nevíš. Ale nebojí se toho teda žádný Já se toho vůbec ničeho. nebojím, jako, protože já teďka začnu mudrovat já, No pojď, ale já jsem připraven. ale jsou v životě jako jiný věci než rap. Jo, no, Takže já se jako, co se týče rapu, tak se toho vůbec nebojím. Jako. jasný, prostě máš to jako koníček a je to tvoje zábava. Je to moje zábava a mám to strašně rád. No tak to je jedině dobře, proto by to lidi asi měli dělat. Vyrůstal jsem na starých věcech. Dobrý. Ještě kdybych mohl říct nějaký svoje oblíbený. Zrovna jsem tě chtěl tebe useknout, ale řekni to teda, co máš Tak oblíbený. počkej, tak mě usekni a já ti to řeknu potom. No. Ale řekni to i lidem. Tak to by už nebylo taký spontánní. Tak to udělej jako spontánně. Tak spontánně říkám, že moje oblíbené kapely v Čechách. No. Ne, tak jako samozřejmě já jsem vyrůstal jako na těch starých věcech. Jako Ty chceš říct, jako který kapely se tě líbí. No jasný, co jsi myslel? No to se vyser, to nemá cenu už tady Tak já to nebudu říkat. To se dozvědět zase, až přijdeš příště. No, si dobře. sedám a řekneme, co se ti prostě líbí, nebo to napiš na ty stránky. Já ti to všechno přečtu. Hele, dík, že jsi přišel, ať se ti daří, Já tohle ti taky MC děkuju. Gay. Já jsem MC Gay a tohle je Radu. Čau.